Milí diváci, já bych vás strašně rád pozval do kin, a to od 26. března, kdy to poběží vlastně oficiálně v kinech. Mám dojem, že to je velkolepá podívaná, že se místama pobavíte, místama si pobrečíte a místama si uvědomíte, že jste na tom vlastně dobře. Takže doufám, že se vám tento příběh bude líbit a že si z tohoto příběhu, který je strašně krásný, strašně smutný, až místama běhá mráz po zádech. Takže na tento příběh takhle, že když ten film skončí a vy z těch kin budete odcházet, takže to ve vás bude vyhodávat jakýsi zamyšlení sami nad sebou, vůbec nad tímto strašným světem. Ale já ne za Jakuba Nováka, ale za Martina Krauzu vám musím říct, že buďte optimisti, navzájem se poslouchejte a věřte, že s úsměvem jde všechno líp.